78 Milan Koniar, 224 Pavel Veselý, 78 Honza Karbán, 172 Honza Bambát. To jsou favority a ženy na 1400. 94 Iveta Slávková, 266 Denisa Polívková, 68 Zuzana Hamplová. Takže taková konfrontace mužů se ženami. Sami vidíte, že favority ubývají v této kategorii. Je to určitě stáří vozů a nedostupností už těchto strojů. No a za druhé, majitelé favoritů si jich váží natolik, že je radši prodají nějakému sběrateli, protože to už jsou veteráni a veteránista za favorita dá určitě více než nějaký človíček, který si s ním chce zazávodit.